A nakonec vám ukážeme zřejmě největší sběratelku bot a botiček. Paní Kopecká z Ústí nad Labem už vlastní přes 1500 kousků. Její sbírka má však jednu nevýhodu. Ano, žádná z bot se totiž nedá nosit. Zapalovače, popelníky, svíčky, tady třeba petrolejka. Boty všude, kam se podíváte. Paní Jitka jich má plné skříně i poličky. Svoji sbírku, která čítá přes 1500 kousků, musí dělit do několika kategorií. Kosmetika, přívěšky, bižuterie, je to prostě všechno možné, jenom to není určené k nošení na nohou. Boty paní Jitka sbírá 27 let a ve sbírce má i několik opravdových kuriozit. Tak tady to je například reprobedna. Boty do sbírky si kupuje vášnivá sběratelka sama, anebo ji obdarovávají kamarádi a známí. A jak vlastně jí vášeň pro boty vznikla? Jsem od rodičů dostala v podstatě první 3 boty, které měly značit naší rodinu. To znamená jedna pánská, jedna dámská a jedna dětská. A první 3 boty, tak to už byl dobrý základ pro sbírku. Paní Jitka je zřejmě jedinou sběratelkou svého druhu u nás. Ráda by překonala ale ženu z Ameriky, která má prý doma bot přes 10 000. Jitka Fárová, televize Nova.